Jo, neexistuje, tak se s tím balem rozeběhni taky dopředu. Posouvej, dělej, rychlej. Rychlej to, celý to zrychlej, doplň to, doplň to. Hele, to je tak kur. Něco udělej, ale. Brankář. Pátý zvedá. Můj. Zvedá. Dobře, Mílo. Znova Fridu, Plyňák v dostahu. Troška, nabídka, nezvíkej. Ondra, musíš ty taky pomáhat trošku. Udělej si prostor. Nestoj jako třetí obránce. Musíš jít tak dopředu i dozadu. Ty si to stebnu s tím golmanem, neboj se hrát. Jeden po lajně, Dudy, z tomu to má hodit. Tak tam stojíš, prostě, tak se tam není. A jedem, hele do míče jedem, pojď. A šup. Hned míč. Balon bude jezdit, rychle. Right.
Yeah.
pojď. Skvělá ruka. Pojď. Je, Vončo. Dobrá distribuce. Pojď, pojď ještě. Pojď. Ještě. Ano, zastav! Zastavení, můj jasný. Zastavení, můj jasný. Zastavení, můj jasný. Zastavení, můj jasný.